že který bude řídit mistrovství Evropy a v tuto chvíli bylo zadru už zbyl jenom Alessanko. Takže nezatipujete, z jeho centru se zrodila první šance, ještě Lumír Mistr, dvojicí Vičge a Serna, ještě Horst Siegl, Roman Vonášek v těsném kontaktu se Subizaretou. Takže teď Sparta řádně rozhodila obrané řady, vidíte, jak se není mimo hru. Siegl jeho střelu zabil Josef Chovanec. Teď to neudělal dobře Petr Vrabec, obrovská šance Julia Salina se výtečně Petr Kouba. Brankář pražské Sparty. Jinoucí náhrod, výtečně posouvá Sieglovi. Škoda, že na poslední chvíli přiskočil k Horstu Sieglovi Jose Mari. Tohle to umí Lomír Mistr na jedničku, postavení mimo hru. Barcelonská obrana samozřejmě tyto vnul Barcelonu do této čtvrtfinálové skupiny. Zaznamenali jsme. Má něco podobné jako stop. Pokusil se vysunout Pavlač. Vrabec. Stále má šanci vystřelit. Zkusil to z dobrých 20 metrů. Petr Vrabec, který tam zabíhá Begiristen svým typickým způsobem. Výtečně na Mistra. První šance Sparty v tomto utkání. Chovanec před Salinou. Vičge v rychlém breaku. Byl faulován Chovancem, ano. Gesto rozhodčího Carlsona vypovídá jednoznačně. Ve 25. Kroningenu hrát ligu. Tentokrát neměl mušku. Laudrupovi Julio Salinas, ten to umí oběma nohama. Teď si trošičku nerozuměl Novotný s Horňákem. Tam by měl být Petr Kouba. Stihne. Chovanec, Černý. Po delší době jsme zaregistrovali střelecký. Subizareta zachraňoval před Jiřím Novotným. Dobře, Michal Horňák, ale jenom na chviličku oddál nebezpečí a Josefem, ale pozor na Begiristéna. Typický pas na Begiristéna, to je nebezpečné, ale Petr Kouba už po několikáté v tomto zápase. Provětrat Subizaretu, Černý, ano, výtečně. Scházelo snad 20 cm, ale Andoni Subizareta si sáhl na ten míč a Sparta bude zahrát. Josef Chovanec. Ano, v tuto chvíli za nerozhodného stavu 0-0 ukončil Bo Carlson první poločas tohoto utkání. Já se rozlížím, zda vidím kolegu Václava Svobodu, který Novotný ozbrojil Salinase a v souboji dvou sedmiček padá ta s bílým dresem Roman Vonášek. Salinas, ještě Bakero, už Petr Kouba. Ten o svém případném angažmá Němeček. Chovanec ho neodzbrojil, stále Laudrup. Ještě je šance Bakero. Petr Kouba už po několikáté v tomto zápase vytáhl Spartu z Brně. Posunul na Begiristéna a mají výhodu. Chválit Koubu už je nošení. Nášek, Černý. Bude to podle mého názoru jen volný přímý kop. Ano, gesto rozhodčího Bo Nilssona je výmluvné. A Josef Chovanec, Vrabec. Pekero rozvážně našel Vičgeho. Horňák. Střelecký Vrabec. Faulovaný Bakérem. Tě přijde. Vrabec
vystrašil Subizaretu. Nevím, jestli to byl záměr. VAR. Čná situace. Stále Julio Salinas a snad po desáté v tomto zápase jednička podtržená pro Petra. Vonášek, tyčka! Teď měla Sparta neuvěřitelnou smůlu. Mám pocit, že Roman Vonášek. Neuvěřitelná smůla se teď lepí na kopačka. Je to gol! Horst Siegl dává gol! 21. minuta. Horst Siegl 1-0. Radost obrovská a oprávněná, tak to přeci jen vyšlo, alespoň pro tuto chvíli. Podívejme se, jak se ten gól zrodil. Pavel Černý na... Konečná přihrávka, Horst Siegl! Břevno, už druhé břevno v tomto utkání. Sparumír Mistr. Ten centr prolétl mezi Sernou, Nandem i Vonáškem. Pokusí se o to teď Horst Siegl, ale... Sparta má prostě smůlu. Jak tyto momenty prožívá Julius Bielik. Území Siegl. Bezpečnějším hráčem modročervených. Teď se Sparty, ale musíme si na to případné střídání počkat. Ta minuta druhého poločasu. Petr Kouba je spečně, Eusebio, takovéto střely v dnešní formě Petra Koubu nemohou zaskočit. Dívu, ale pozor na Nadala, Koeman. Popán, stále Ronald Koeman. Siegl, Nadal, ale tam bude Petr Kouba. Nevím, zda rozhodčí ponechal výhodu, Laudrup. Kouba má v rukou magnet v tomto utkání. Pavel Černý hlavičkoval do náruče Andony Subizarety. Koeman, tam je Nadal a tam Petr Kouba. Bezpečné. Jenom boční síť. Jak vám pracují nervy? Vonášek. Pavel Černý. Teď musíme pochválit i Andony Subizaretu a Sparta zaokrouhlila počet rohových kopů na 10. Zdá se, v tuto chvíli je dobojováno, Sparta porazila zaslouženě FC Barcelonu 1-0 a zůstává ve hře o finále poháru mistrů. To je výtečné konstatování a děkuji za spolupráci Julovi Bielikovi a předávám slovo.